Ještě doma přijeli z dopoledne, já jsem ale ještě moc vás rád, tady vidím obě po půl roce na Beznice taneční skupiny Effect Dance Brno a jménem majitelky a hlavní šéfky a skupiny a Lenky a taky Elektoru, což je Barča, BG, Jina, Kika, Lucka, Kačka, Rav. Vás tady vítám, doufám, že máte za sebou příjemný víkend a že... Thank you.
hlavně kytarist, který určitě zvolí. Charlies, děti je hlavní skupina a bude pěkovačka intro, pojďte pro dárek. No ty chceš tady pohrává. Máme tady mluvčího, mluvčí.